Můžeme si povídat o ransomware, o šifrovacích virech. O tom, jakým způsobem fungují, jakým způsobem se dokážou dostat do vaší sítě, jak se jim můžete bránit a jestli skutečně jedinou obranou jsou kamiony a kamiony zálohovacích pásek, jak nedávno řekl jeden z představitelů ředitelství silnic a dálnic, které je teď mediálně asi nejznámější obětí útoku šifrovacích virů. Moje jméno je Michal Altair-Valášek a sledujete kanál Zítech. Technický youtubeový kanál, který produkuje zásilkovna. Ransomware se říká šifrovací nebo taky vyděračské viry. Docela přesně to popisuje, jak fungují. Pokud se dostanou do vaší sítě, tak zašifrují všechna data, ke kterým se dostanou, a za uh, jejich dešifrování, za poskytnutí klíček jejich dešifrování požadují výkupné. Výkupné se typicky platí v bitcoinech a bývá docela drahé první generace ransomwareu fungovaly poměrně jednoduše. Útočníci většinou nevěděli, na koho útočí. Ty viry fungují docela autonomně, to fungují do dneška, ale první generace virů jim vlastně neřekla nic o té oběti a tudíž stanovovali výkupné nějak jako od oka, mohli jste je poměrně dost usmlouvat, dělal jsem to, bylo to poměrně jako možné, jednoduché. Ale současný ransomware je v tohletom směru mnohem sofistikovanější, protože útočníci obvykle vědí, na koho útočí. Buď to útočí cíleně na nějakou společnost, nebo sice útok samotný probíhá náhodně, podle hesla hledám prvního, kdo se chytí, ale ve chvíli, kdy se dostane do vašeho systému, tak ten útočník zjistí, v jaké firmě se nachází, v jaké společnosti se nachází, a na základě toho dokáže stanovit poměrně přesně výkupné, které je zaplatitelné danou firmou, ale zároveň jí bude hodně bolet, které ji nezrujnuje, ale zároveň dostane z ní maximum. No a. To je problém, protože už nedokážete tak dobře smlouvat, protože třeba jednomu z mých klientů, který si mě najal na konzultace po té, co byl právě napadnut ransomwarem, tak ten útočník natvrdo řekl, že chce takovou a takovou částku, poměrně vysokou, řekl jim, já vím, že na to máte, nesnažte se argumentovat tím, že jste malá a chudá firma, protože jste měli loni takový a takový obrát a takový a takový zisk, což vyplývá z nějakých veřejně dostupných dokumentů. Další problém je, že první generace ransomwareu byla napsaná špatně. Že často to šifrování nebylo kvalitní, často bylo možné ty soubory dešifrovat, i když jste nezískali ten šifrovací klíč od toho útočníka. Jenomže to dnešní ransomware už typicky nepodporuje. Ty dnešní programy už jsou napsané dobře, k radosti útočníků, ke škodě jejich obětí. A tím pádem na většinu moderních ransomwareů prostě neexistuje žádná možnost, jak ta data dešifrovat bez součinnosti útočníka. Jak se ransomware dostane do vaší sítě, do vašeho systému? Existují dva základní vektory útoku, dva základní způsoby. První je nějaký zavirovaný mail, zavirovaná příloha v mailu nebo odkaz, na který uživatel klikne, něco si stáhne a ten útočník získá možnost spustit svůj kód na jeho počítači a získá možnost přístupu ke všemu, k čemu má přístup ten, který uživatel. Druhý typický vektor útoku je prostřednictvím RDP pomocí vzdálené plochy, Remote Desktop Protocol e, Standard, e, což je nástroj, který se používá často pro vzdálenou zprávu serverů. No a bohužel, poslední dobou se objevilo několik zranitelností v implementaci právě RDP na Microsoft Windows serveru. A pokud pravidelně neaktualizujete svoje operační systémy, nezáplatujete je, tak je možné, že váš systém je anebo byl zranitelný a útočník se tam dostal tímto způsobem. Útok prostřednictvím RDP je o to zákeřnější, že typicky vede k získání úplné kontroly nad tím serverem, takže útočník má přístup nejenom k datům konkrétního uživatele, ale ke všem datům, které jsou na tom počítači k dispozici a ke všem datům, které jsou k dispozici pro něj na síťových úložištích. Takže vám dokáže zašifrovat všechno nebo téměř všechno, k čemu se dostane. Jaké jsou možnosti obrany? Proti tomu prvně zmíněnému útoku, to znamená prostřednictví e-mailu, je to velmi těžké. Protože existují nějaká technická řešení, různé antivirové programy, které budou detekovat ty útoky a které zabrání uživateli, aby šel na nějaké jako špatně reputable stránky a tak dále ale bohužel v konečném důsledku to vždycky záleží na tom uživateli. Takže jedinou spolehlivou obranou je vzdělávání těch uživatelů, což je neuvěřitelně problematické, což je neuvěřitelně obtížný úkol a často je to úkol téměř neřešitelný. V případě těch útoků přes RDP asi nejlepší obranou je nevystavovat to RDP volně do internetu, podmínit přístup k němu tím, že si nejdřív vytočíte nějakou VPN nebo něco takového. No a samozřejmě záplatovat ty systémy, instalovat opravy a instalovat je hned, instalovat je rychle. Protože škody, které vzniknou tím, že je nainstalujete později, jsou dneska mnohem větší než škody, které by mohly vzniknout tím, že je nainstalujete dřív, že je nainstalujete předčasně a bude tam třeba nějaký problém, který vám způsobí instalace té opravy. Další forma obrany nebo další formy obrany už jsou potom taková obrana dohloubky, kde tedy jste se smířili s tím, že toho útočníka v síti máte a snažíte se minimalizovat škody. Cílem je, aby byla aplikována zásada least privilege, to znamená, aby každý měl přístup jenom k těm datům, která nezbytně nutně potřebuje. A tím pádem, když útočník dokáže spustit kód pod identitou toho uživatele, tak nedokáže škodit moc. Dokáže vám zašifrovat jenom nějaká data, jenom ta data, ke který má přístup ten konkrétní uživatel. Druhá forma obrany jsou zálohy, ovšem zálohy, které musí být provedené způsobem, který útočníkovi znemožní je smazat taky. Protože ve chvíli, kdy zálohujete tím způsobem, že data skopírujete na nějaké síťové úložiště, které je ale také dostupné po síti, tak ten útočník zašifruje jak ta zdrojová data, tak jejich zálohy. Takže potřebujete takovou formu záloh, která nebude z té vaší zálohované sítě dostupná. Bude to nějaká jednosměrná cesta. Že ta data se dokážou dostat z těch vašich serverů na tu zálohu, ale ty servery se nedostanou na ten zálohovací systém, takže budou-li sami napadeny, tak uh, nedokáže ten útočník získat přístup k těm dáložním datům. To je důvod, proč se zachránilo data na páskách, protože ty pásky jsou typicky offline, uh, že někdo je musí vyndat z té mechaniky, dá je do nějaké poličky a není k ním real timeový přístup, je k ním přístup nějakým jiným způsobem. Není to ale věc té technologie pásek, ale je to věc způsobu zálohování. Vy tímhle tím způsobem můžete používat klasický file server, hard disky, na cloudovou službu, ale musíte to udělat dobře. Musíte udržovat historii záloh, abyste třeba nezálohovali ta zašifrovaná data a nepřepsali jimi ta data, která zašifrovaná nebyla a e, musíte tedy zařídit, aby se tam ten útočník nemohl přímo dostat. Co dělat ve chvíli, kdy útočníka už v té síti máte a vaše data jsou šifrována? První e, nejdůležitější věc je okamžitě vypnout celý ten systém. Protože ve chvíli, kdy je ten ransomware aktivní, tak čím dřív ty počítače vypnete, tím e, méně dat ten útočník stihne zašifrovat. Když budete mít štěstí, tak možná toho stihne zašifrovat málo, možná stihl zašifrovat data, ale ne zálohy, nebo naopak jenom zálohy, ale ne data. Prostě vypněte ty systémy, které jsou napadené a všechno, co je s nimi síťově spojené a e, aniž byste nastartovali ten operační systém, podívejte se na stav disků. To znamená, typicky vyndejte je z toho počítače, připojte je k nějakému zařízení, o kterém víte, že je bezpečné a podívejte se, jak daleko ta infekce postoupila. Případ je, že jste o svoje data přišli, že jsou data zašifrovaná a že nemáte zálohy. Pokud máte zálohy, tak prostě musíte ten systém postavit znovu a obnovit data ze zálohy. Nicméně, pokud zálohy nemáte, tak máte na výběr pouze ze dvou možností. Buď to zaplatíte výkupné, anebo se smíříte s tím, že jste o data přišli. Pokud zaplatíte výkupné, máte poměrně velkou šanci, i když zdaleka nejistotu, že svoje data dostanete zpět. Jenomže zaplatit výkupné možná nechcete nejenom z finančních důvodů, ale řekněme třeba z morálních důvodů, protože existuje taková zásada, že z viděrači se nevyjednává, viděrači se střílejí. A je to jako zásada dobrá, na druhou stranu je to taková trošku hraběcí rada ve chvíli, kdy na toho viděrači nedosáhnete, protože spolu komunikujete jenom nějakým mailem nebo něčím takovým a vůbec nevíte, kdo to je a je pravděpodobně na druhém konci světa. A e, další problém je, když je v sásce třeba existence vaší firmy, protože dneska spousta firm stojí a padá se svými daty, a ve chvíli, kdy o ty data přijdete, tak je možné, že ta firma prostě skončí, že ta firma zkrachuje. Takže to rozhodování je mnohdy velmi těžké a záleží na konkrétní situaci a na konkrétních okolnostech. Aby to rozhodování bylo ještě těžší, tak se může stát, že peníze, které zaplatíte, budou sloužit k nějakým účelům, které nechcete, protože víme, že ransomware k získávání financí používá třeba Severní Korea a další režimy, se kterými možná jako úplně nechcete mít nic společného a hlavně nechcete je podporovat ale na druhou stranu možná je v sázce život vaší firmy a je to rozhodování, které nikomu nezávidím. Ve chvíli, kdy to výkupné zaplatíte, máte poměrně velkou šanci, že svoje data dostanete zpět. Protože e, nemáte jistotu samozřejmě, jednáte vždycky s anonymními kriminálníky, ale e, obecně většinou zaplacení výkupného vede k dešifrování těch dat, protože... Kdyby tomu tak nebylo, kdyby ty oběti věděli, že ať zaplatí nebo ne, o svoje data stejně přijdou, tak by se vlastně celý tenhle ten obchodní model toho ransomwareu zhroutil. Takže většinou svoje data dostanete, ale bude vás to stát spoustu peněz. A to nejenom to zaplacené výkupné, ale i spousta dalších nákladů, protože i když dostanete ten šifrovací klíč, tak to neznamená, že budete druhý den fungovat. Protože... Váš systém byl napaden, byl prostě špatně zpravován a musíte si ho tedy udělat znovu a lépe. Musíte v podstatě smazat všechny vaše servery, všechny vaše systémy, nainstalovat je znovu, nainstalovat je lépe, obnovit na ně jenom ta data, protože kdybyste nechali běžet ten systém tak, jak jste ho měli, tak je pravděpodobné, že se ten útok bude za chvíli opakovat. Bude vás to stát tedy nejenom výkupné, ale bude vás to čas, bude vás to stát čas vašich lidí, vašich zaměstnanců, vašich specialistů, možná nějakého externisty jako jsem já, kterého si najmete, aby vám v takové situaci pomohl a tak dále. Takže i když získáte ten dešifrovací klíč, neznamená to, že zítra budete fungovat. Stejně jako když máte zálohu, protože máte li ve své síti ten šifrovací virus, tak máte-li zálohu, tak to neznamená zase, že data obnovíte a zítra budete fungovat. Znamená to, že stejně budete muset celý ten systém nebo jeho podstatnou část prostě smazat a začít znovu od základu na čisté louce. Ransomware je dneska velmi populární, protože je to rychlá samoobslužná možnost, jak získat peníze pro útočníky. Ostatní formy kybernetické kriminality jsou poměrně komplikované, protože musíte něco někomu prodat, nebo využíváte jenom počítač k páchání nějaké obecné trestné činnosti. Ransomware je způsob, jak získat peníze přímo od té oběti poměrně rychle a poměrně jednoduše a s poměrně značnou mírou spolehlivosti, protože spousta firm prostě zaplatí a vás to stojí poměrně málo peněz jakožto útočníka. Jaké je moje doporučení? Dodržovat zásadu least privilege, nezveřejňovat zbytečně adresy RDP endpointu do internetu, používat nějakou formu VPN nebo něco takového, aktualizovat svoje systémy a aktualizovat je rychle a mít funkční zálohy všech dat, která potřebujete. Co to znamená funkční záloha? Taková, na kterou se ten útočník nedostane. Mohou to být ty pásky. I když vzhledem k tomu, jak fungují dnešní moderní zálohovací systémy páskové, tak rozhodně nebudete potřebovat kamion těch pásek, ale je pravda, že to páskové zálohování je náročné na lidskou činnost, že potřebujete, aby se o to někdo staral, pokud si teda nekoupíte nějakého rozsáhlého robota, který je pro většinu firm naprosto jako mimo jejich finanční možnosti nějaká automatizovaná pásková knihovna. Můžete používat i jiné techniky, můžete používat třeba cloudové služby, ale musíte je používat správně, tak aby se ten útočník nedostal do toho cloudu. Musíte mít tu zálohu oddělenou od svých provozních dat, aby ta replikace fungovala, jak už jsem říkal, jenom jednosměrně a s nějakým časovým spožděním. Můžete mít i in-house formu zálohy, nějaké datové úložiště a tak dále, ale to drtivé většině firm nemohu s čistým svědomím doporučit, protože je těžké to udělat tak, aby se k tomu ten útočník nedokázal dostat. A kromě toho to in-house řešení vás třeba nechrání před požárem toho místa, kde máte ta data umístěná před fyzickým zničením a podobně. Takže řešení může být správné použití cloudových služeb. Ale cloud sám o sobě není řešení, je to jenom jeden z nástrojů, které můžete použít. Bohužel to celé vůbec není jednoduché. Samozřejmě státní organizace jsou vděčným cílem jednak proto, že jejich data bývají důležitá nebo jsou jako taková alespoň vnímána, také proto, že většinou nemají to IT na úrovni, protože vzhledem k tomu, jakou má dneska stát v IT pověst, jaké jsou tam podmínky a tak dále, tak si nemohou státní instituce moc vybírat a berou, co na ně zbyde. Ale to nebezpečí je tady pro každého, pro každou firmu, pro každou organizaci, ať už je státní nebo ne. Přeji vám hodně štěstí, budete ho potřebovat.